že tady, jestli můžeš na jméno Cool Guard, jakoby položit sobě do gardu. Zpěvák a porotce i finalista Superstar Ben Cristovao přijel do Frenštátu pod Radhoštěm. Jako závodník brazilského jiu-jitsu dorazil na náborové lekce do místního oddílu, věnujícímu se tomuto bojovému sportu. Frenštát je jedna z pobožek Jungle BJJ. Vlastně Jungle BJJ je po celé republice, máme spoustu poboček a chci podpořit každou pobočku, která tady je, protože věřím, že to má konzistentní úroveň a baví mě to. Nové členy přibírají ve Frenštátě od září i v průběhu roku, také děti od zhruba 7 let. Adeptům tohoto sportu se věnují 3 trenéři. Jsou tady vlastně jak hodiny pro dospělé, to znamená všechno nad 18 let, nebo všichni lidé nad 18 let, ať už jsou to kluci, holky, dospělí chlapy. A pak jsou tady hodiny pro děti, které zase vede jiný trenér, excelentní, a ty děti prochází takovou celkovou jakoby, průpravou, pohybovou, aby uměli kotouly, aby uměli prostě úplně ty nejzákladnější věci. Tady vidíte, že ho nohama ho držím vlastně k zemi, přišpendlýho, že jo? Oddíl Jungle BJJ funguje ve Frenštátě pod Radhoštěm 10 let a jeho odchovanci mají na svém kontě řadu domácích i mezinárodních trofejí. Asi před 5 lety náš tým byl na závodech v Nizozemsku, kde vyhráli medaile a vyšel vlastně článek ve frenštátském deníku. Přečetl jsem si to, o tom sportu jsem viděl už vlastně předtím a chtěl jsem ho zkusit. A když jsem zjistil, že ten tým je tady, tak jsem poprosil trenéra, jestli se můžu zúčastnit. Zkusil jsem si pár tréninků, chytlo mě to. Stal jsem se vícemistrem Itálie a jsem mistr Polska. To jsou takové největší úspěchy, pak nějaké tady úspěchy v Česku. Brazilské jiu-jitsu se orientuje na boj na zemi a na submisivní techniky, jako je škrcení a páčení. V sebeobraně se používá hlavně ve vzájemném boji dvou osob. Dětské i dospělé folklorní soubory z Moravy a zahraničí se sjeli do Frenštátu pod Radhoštěm. 19. ročník festivalu Frenštátské slavnosti poznamenalo deštivé počasí. I přes něj ale byla většina programu k vidění v centru města. To na městí trochu ožije, tak proto jsme dali folklor tady, že lidi tady chodí do obchodu a různě, takže mohou vidět i něco krásného. Odpoledne patřilo i nejmladším tanečníkům, muzikantům a zpěvákům. Na pódiu se předvedl i soubor o mladinka z Uhersko-Hradištska. Folkloru se věnujeme tak všemu, od verbuňku k čardášům, přes Slovensko, prostě všechno. V čem mají smysl festivaly? Festivaly? Určitě k rozšíření o pojmu ohledně folkloru, protože v dnešní době není folklor tak moc rozšířen, jak by asi měl být, si myslím. Festival pravidelně představuje i dospělé soubory z celé Moravy. Lašský region reprezentovala Ondřejnica. Někteří současní členové byli i u prvních ročníků frenštátských slavností. Ondřejnica, to je spolek veselých lidí, které baví tanec, kteří se schází jednou týdně, každou středu, a rádi jezdí na různé folklorní festivaly v slavnosti tohoto typu a folklorem prostě žijí a mnozí z nás už od mladých let, třeba od školky. To jsme my. Přípravy takového folklorního setkání probíhají po celý rok a podílejí se na nich i členové místního souboru Sedmikvítek. Z jaké největší vzdálenosti tady letos máme hosty? No tak asi ta Panama je nejvzdálenější, měly být Kapverské ostrovy, ale nedostali vízum, takže o ty přijdem. Jednodenní program frenštátských slavností nabídl i tradiční program věnovaný letošním folklorním jubilantům nebo soutěž dětských zpěváčků. Centrum volného času Astra ve Frenštátě pod Radhoštěm si letos připomíná 40. výročí od svého založení. No a my jsme se letošní rok rozhodli oslavit tím, že rozšíříme a nabídneme náruč zážitků v podobě 50 kroužků pro letošní rok a hned 10 novinek. Takže co se týká těch novinek, tak je to například v oblasti sportu a pohybové aktivity, je to kroužek NERV, kdy pohybová aktivita, strategie, týmová spolupráce, je to fenomén posledních let, který zažívá obrovský boom. Astra nabídne i nové a netradiční sportovní aktivity, pro děti i kroužek zaměřený na muzikál. Protože po dobu celého roku budou připravovat muzikálové představení, takže kdo má chuť, zájem, má nějaké nadání, ať už umělecké, taneční, pěvecké, tak se určitě může přihlásit.
Co se týká fantazy, fantazie je velmi speciální, tam nám vznikají dva kroužky a jeden z nich je Dračí doupě, je to nestárnoucí legenda, která se vrací na půdu Astry. A kroužek nabídne zábavu pokročilým hráčům i začátečníkům. Vznikne také kroužek deskových her zaměřený na moderní hry plné strategie rozvoje logického myšlení. Ještě letos v Astře vznikne i nová polytechnická učebna pro mladé modeláře a elektrotechniky. Od dalšího pololetí tady bude k dispozici i lezecká stěna a kroužek pole dance. Přihlášování do kroužku je možné online, to znamená 3. září spouštíme online platformu, kde se rodiče, děti, zájemci mohou přihlásit do jednotlivých kroužků. Nebo se přihlásit osobně v sídle Astry. Ceny se pohybují od 8 do 1500 korun. Také ve Frenštátě pod Radhoštěm se připravují na říjnové komunální volby. Kandidátní listiny byly odevzdány na konci července. Registrační úřad přijal celkem 29 kandidátních listin, je to ze všech 6 obcí spádových. Z toho ve Frenštátě je to 10 kandidátních listin. Oproti volbám před 4 lety přibyly 2 kandidátní listiny. Jedna je z politického hnutí a jedna je sdružení nezávislých kandidátů. Ohlasy frenštátských voličů se budou ucházet kandidáti ČSSD, KSČM, ODS, KDU-ČSL, sdružení nezávislých kandidátů Naše Beskydy, Fren a Nefrk, Nezávislí pro Frenštát, nově pak Patrioti a ANO 2011. Registrační úřad tyto kandidátní listiny musel všechny prozkoumat s tím, že de facto ve Frenštátě se jednalo o prozkoumání 210 osob. Všechno proběhlo v pořádku, kandidátní listiny byly zaregistrovány a nyní probíhá další kontrola před tvorbou hlasovacích lístků. Seznamy jednotlivých kandidátů do komunálních voleb jsou už zveřejněny na webových stránkách volby.cz. Hlasovací lístky dostanou lidé do schránek nejpozději 2. října. Chystáte se ke komunálním volbám a proč? Nechystám se, mám v tom jasné. Jsem drobný živnostník a mě toto, tady tahle společnost mě trošku zklamala a nejdu. Jo, chystám. Podle čeho vybíráte kandidát? Ještě nevím, jak to budu vybírat. Ale v žádném případě nynější garnitura, tak určitě ne. Podle čeho vybíráte kandidáty? Podle jmen. A podle toho, jestli znám, neznám, jak se chová a tedy. Volby do obecního zastupitelstva proběhnou 5. a 6. října. Výsledky budou zveřejněny v sobotu 6. října ve večerních hodinách.